Jasně, s kým si myslíš, že mluvíš, ty čuráku? Promiňte, ale to asi trochu přeháníte. Kolik ti za to dali, blbečku? Ale takhle to vůbec neproběhlo. Nebylo to tak. To si samozřejmě vymyslel. To, co citoval, to byl vykonstruovaný rozhovor, ale přišlo mi v tu chvíli velmi nedůstojné startovat v poslanecké sněmovně a říkat, no ne, tak takhle to nebylo. Já jsem vám, pane kolego, neříkal debile, já jsem vám říkal idiote.